Stala se mi taková nemilá věc. První rozhovor, který jsem natáčel nebo zaznamenával přes Facebook, bohužel nebral audio vstup z mých otázek, takže budu muset doplnit otázky do rozhovoru, který byl se senátorem Markem Hilšerem dodatečně. První otázka byla: byl ústřední krizový štáb aktivován v souladu se zákony? Nebyl v souladu se zákony. Ten ústřední krizový štáb byl především aktivován pozdě. To je první věc. On měl být aktivován už někdy 1. března a bohužel vláda prostě k tomu nepřistoupila tak, jak měla, a tím pádem nebyl podle zákona aktivován. Ale o tom už se vedla debata na zasedání Senátu. Já myslím, že to jako médií proběhlo. Jasně, pan předseda Senátu tam vysvětloval, kde byly ty problémy a potom, jaké to mělo praktické dopady. Základní nepodmíněný příjem, ano nebo ne? A následně bylo doplnění, co v podstatě základní nepodmíněný příjem znamená. No tak to je věc samozřejmě, o které se mluví. Myslím, že dokonce v některých státech se s tím i experimentovalo. Teď nevím, který stát to byl, myslím, že to byl některý ze severských států, ale já se zatím, prosím, Finsko. Ale já zatím jako na to nemám jednoznačný názor, jo, na tuhle věc. Nechci říct ani ano, ani ne, protože jsem se tím nějak víc nezabýval, jo. A opravdu teď nevím, jestli to je dobře, nebo to není dobře. Jo, jako myšlenka je to zajímavá. Myslím si, že by bylo dobře počkat třeba na to Finsko, jak to tam zafunguje, i když myslím, že mentalita každého národa je trošičku jiná, každý k tomu bude přistupovat jinak. To si myslím, že je potřeba taky zohlednit, takže to, co bude fungovat ve Finsku, asi třeba nemusí fungovat u nás, jo, když se podíváme například na školství, tak myslím, že finský školství je skvělý, ale nejsem si úplně jistý, jestli by mohlo fungovat podobným způsobem jako v České republice, když bych si to samozřejmě přál. Takže určitě se nebráním té myšlence, neříkám jednoznačně ne, ale musím říct, že v tuto chvíli nejsem ani přesvědčený, jestli to je správně nebo není. Takže fakt teďko nevím. Vnímáš současné kroky vlády jako případné ohrožení demokracie v naší republice? Já byť v mnoha věcech vlastně s Andrejem Babišem nesouhlasím a v podstatě počítám se mezi jeho opozici, tak myslím si, že zatím, jak si to, co se děje, tak nevnímám jako ohrožení demokracie. Jo, já myslím, že to omezení pohybu, omezení vlastně podnikání, který souvisí s tím omezením pohybu, tak je opravdu potřeba z toho důvodu, abychom se tady nepotýkali s nějakou prostě zásadní epidemií a musíme se zatím chránit. Jo. Trošičku mě překvapilo mě některé věci jako snaha o projednávání těch norem, které se týkají střetem zájmu. To bylo, myslím si, jednoznačně špatně a stejně tak jako teď ty návrhy pana Mentnera ohledně větších pravomocí premiéra, ohledně větších pravomocí vlády v době krize. Tam teda musím říct, že premiér
uvedl nejprve, že o tom vůbec neví, a pak se ukázalo, že o tom musel vědět, protože sám vlastně dával příkaz k tomu, aby se to projednával nebo minimálně ho podepisoval. A to jsou věci, které ve mně teda budí nedůvěru. Ale zatím jako si nemyslím, že by někdo přímo činil takové kroky, aby to dopadlo třeba jako v Maďarsku, jo? Že by chtěl omezit fungování parlamentu nebo to. Tak, ale ty věci sledujeme, tady se snažíme zavádět takový režim, aby minimálně teda v Senátu, přiznám se, že nevím, jak k tomu přistupují kolegové v poslanecké sněmovně, ale minimálně tady v Senátu se snažíme dělat všechno pro to, aby ta horní komora a její fungování nebylo omezeno, protože to je podle mého názoru záruka, když tedy funguje parlament, tak záruka toho, že se to nemůže zvrknout někam do toho maďarského modelu. Myslím, že jako ta současná situace taky ukazuje to, že je strašně důležitý, aby politici obecně, a samozřejmě to se týká teď konkrétně i některých dalších jako politiků, ale obecně, aby politici nebyli ve střetu zájmu. Jo? Protože v situaci, kdy je krize, kdy oni činí nějaká rozhodnutí, tak velká část populace si nikdy nemůže být jistá, jestli ta rozhodnutí činí s motivací toho, aby ty společnosti prospěly, nebo aby prospěly v některých ohledech sami sobě. Já můžu uvést teď příklad s tou Čínou, kdy se sem dodávají za obrovské peníze různé ochranné pomůcky. Často jsou to pomůcky i jako snížené kvality. Já jsem zrovna dneska mluvil s jedním z ředitelů tedy jedné nemocnice malé, a ten mi popisoval, že některé ty pomůcky jsou opravdu nekvalitní. No a když potom vidím, jak tyhle dodávky obhajuje třeba ministr průmyslu pan Havlíček, který je určitým způsobem spojen třeba s vysokou školou, která má anebo zavádí zde Konfuciův institut, což jsou jaksi takové propagandistické instituty čínské vlády, tak si člověk jako říká, jakým způsobem, nebo jestli je opravdu to jeho konání vedeno snahou prospět, anebo je tam nějaký střet zájmu. Jo? Já nechci prostě a priori někoho podezřívat, ale důležité v těch krizových situacích je, aby občané měli plnou důvěru ve svoji vládu. A v situaci, kdy ti politici jsou v nějakém střetu zájmu, kdy například třeba potlačování podnikání drobných podnikatelů může vést ve prospěch velkých firem, a tak si člověk jako říká a může opravdu pochybovat o tom, a jestli tedy je to správně nebo ne, to, co se děje. Takže tady zase se opravdu ukazuje v tom krizovém stavu, že je strašně důležité, aby politici v tom střetu zájmu nebyli, protože když jsou, tak mohou ztrácet důvěru, a to pak podrývá vlastně jednotu té společnosti. Jak vnímáš kroky vlády, která neustále mění podmínky pomoci pro OSVČ a drobné podnikatele? No, jako tak to jsou samozřejmě špatné signály. Já zase nechci být nějaký planý jako kritik, protože ono to není jednoduché. Ty věci nastavovat rychle a dobře, jo. Ale takže tady samozřejmě není nějaká připravenost na tuto situaci, ale myslím si, že je lepší něco připravit, i když to bude třeba trvat trochu déle, ale bude to dobře nastavené, tak aby to opravdu zafungovalo. Takže teď spíše vidíme to, že se vypustí nějaký návrh, zvedne se velká vlna nevole, a pak se zase ten návrh předělává. Tak to asi není úplně jako nejlepší strategie, ale jako ta doba je složitá.
Pak bychom se mohli bavit o těch konkrétních návrzích, jestli jsou špatné nebo dobré. To se bavit budeme. Já si myslím, že teď podle všeho ten návrh, že to je vlastně čerstvá věc, že jo, ze včerejška nebo z předvčerejška, ten návrh na jednorázovou podporu nejdřív, jak si vypadal, když se na to člověk podíval na první pohled, jako určitým způsobem logicky, ale když pak mluvil s těmi lidmi, jak vypadá ta situace v terénu, tak se ukázalo, že ten návrh prostě není dobrý. Jo. Tak já si myslím spíš, že by se mělo jít podporou v nějakých měsíčních dávkách po tu dobu, co bude ten krizový stav vlastně nařízen, nebo kdy budou platit ta vládní opatření. Takže já bych se spíš přikláněl k tomu systému dávat každému, kdo tedy je tím postižen, nějakých těch 15 000 korun po tu dobu, kdy je omezeno právo na podnikání. Zaznamenal jsi, že vláda zcela promíjí v programech podpory malé a drobné právnické osoby, to znamená SROčka bez zaměstnanců nebo s jedním zaměstnancem, kteří prozatím nespadají vůbec do žádného z možných programů podpory. No takhle, já musím říct, že vlastně tady v Senátu se jako nevede teď debata nad těmito konkrétními příklady, že tady se vlastně tak trochu čeká na to, co přijde z vlády. Jo? A my jsme teda apelovali na to, aby při tvorbě těch předpisů, které mají pomáhat, tak aby jsme měli informace a aby nás vláda dopředu o těch věcech informovala, protože ono se to tak jako upeče na ministerstvu velice rychle, což samozřejmě v této situaci jinak nejde. A pak to jde do poslanecké sněmovny a tam je vlastně ta možnost to připomínkovat. Jo. Takže my můžeme reagovat až ex post, ale já musím říct, já jsem teda ve výboru pro zdravotnictví a sociální politiku a tam zatím se vlastně na co se ptáš, tak o tom se tam zatím jako nemluvilo, jo, protože navíc ta jednání jsou teďkon omezená, což trošku je odpověď i na tu tvoji první otázku, jestli je, nebo druhou otázku, jestli je nějakým způsobem ohrožena demokracie, tak nesnad možná nějakými jaksi přímými úmyslnými zásahy, ale trochu to vidím, že v tom, že je omezená ta debata a ta diskuse a ten čas na to, což je teda ale pochopitelný, čas na to hledat ta jako nejlepší řešení. Jo? Tím, že se tady udržuje ten režim, že se třeba teď ani ty výbory nebudou scházet přímo, ale budou jednat skrze nějaké videokonference pro to, aby tady nevznikla karanténa, tak to je trošku jako nepříjemné v tom, že ty lidi se nemůžou úplně o těch věcech bavit. Různě si telefonujeme, teď se připravuje ten nouzový stav, kdyby se měly vést nějaké videokonference a také se přemýšlí o tom, jestli by se nedalo třeba hlasovat na dálku. Není to proto, že bychom se báli, jako se přijet nebo jednat, ale jde o to, aby nebyl uvalena karanténa vlastně jak na poslance, tak na ty senátory a ten parlament se mohl prostě sejít, protože jinak se ty věci prostě odhlasovat nedají. Co se týká hlasovacího systému, který umí fungovat po internetu, tak pokud by měla sněmovna zájem, tak samozřejmě tento systém, který je plně zabezpečený, můžeme nabídnout. No, tak to je dobře, ale ono to musí být nějakým způsobem ošetřeno, tak aby to nikdy nikdo nemohl napadnout. No, tak. Samozřejmě jedná se o systém, který je oproti jiným výrazně levný a možná bychom ho mohli ve spolupráci s
ze společnosti, kterou v České republice zastupujeme, dodat i zdarma a je opravdu zabezpečený s tím, že umožňuje veškeré možnosti komunikace, hlasování. Ano, můžete poslat. Jednoznačně teď se tím někteří senátoři zabývají a mají připravit nějakou představu toho, jak by to mělo být, ale myslím, že to spíš je otázka nějaké budoucnosti a tahle krize ukázala. Já doufám a věřím, že se to nebude nějak prostě často opakovat, ale ukázala, že je třeba myslet i na takové věci. No. Ale jak říkám, teďkon je ta hlavní váha je na té exekutivě, která má ty odborné týmy, má ten krizový štáb, který, jak jsme říkali, měl být stanoven samozřejmě mnohem dřív. Já jsem taky rád za to, že už konečně teď ten krizový štáb běží podle těch pravidel, podle kterých má, čili podle zákonných pravidel, to, že ho řídí tedy ministr vnitra, že tam jsou ty týmy, které mají být a že to nespočívá pouze na rozhodování vlastně vlády, která v té krizové situaci nemůže mít vlastně dostatečný jako background k tomu. To musí opravdu dělat ten krizový tým, kde jsou přesně popsány jednotlivé jaksi funkce, co ten tým má dělat, kdo to má dělat, kde jsou popsány kompetence. A tohle to bohužel těch prvních 14 dní selhávalo a bylo i vidět, že z toho řada lidí je prostě rozčarovaná a ukazovalo se, že prostě to jednání bylo poměrně jaksi chaotické. No. Já nechci říct, že by já nebo kdokoliv jiný to třeba dělal lépe, jo, ale v situaci, kdy se nepostupuje podle těch pravidel, které už jsou stanoveny a které jsou prostě vymyšleny, jo, tak zase to ukazuje na nějakou improvizaci a to prostě vyvolává nedůvěru. Tak i z toho důvodu není dobře, když se ta pravidla porušují z nějakých jako neznámých důvodů. Někdo říká, že to bylo kvůli sebeprezentaci pana premiéra. Můžeme to tak brát, nemusíme, každý asi o tom myslí, co chce, ale v situaci, kdy se nedodržou ty pravidla, tak je těžké vlastně argumentovat vlastně, že to tak není. Jo. Jak současná situace, včetně všech restriktivních opatření, ovlivnila tvůj profesní a soukromý život, včetně, mám na mysli i přípravu na novou volební kampaň na kandidaturu na prezidenta republiky? No tak samozřejmě tady v Senátu člověk vlastně musel zrušit všechny možná jednání, protože to dnes není možné, tak například já jsem pracoval teď na normě, která má upravovat krátkodobé ubytování v Praze, čili takové ten problém s platformami. Měli jsme zákon skoro hotový, teď nevíme, kdy se nám to podaří dokončit, protože všechna jednání jsme museli přerušit, že máme omezené schůzky s lidmi, čili to všechno se musí odložit, to je jedna věc. Jak jsem už říkal, máme tedy teď trochu více těch jednání, co se týče zasedání Senátu, ale je to tedy i čas, kdy člověk dohání i nějaké resty, takže v tom vlastně neštěstí, které je, tak pro všechny, tak je to i takový čas, kdy člověk vypadl z takového toho běžného koloběhu a má čas na to, aby dohnal něco, co ještě zatím neudělal. Tak to je jedna věc.
Ovlivnilo to třeba i moji práci učitelskou, která je teda teď nějakým způsobem omezená od té doby, co jsem v Senátu, ale výuka se nemůže teď konat jaksi face to face nebo tváří v tvář, takže musíme, nebo kolegové vymýšlí různé online systémy, jak komunikovat se studenty, takže to je další věc. No a co se týče rodiny, no tak tam je to tak, že člověk nemůže chodit někam ven, tak nebo může chodit jenom kolem domu v podstatě, tak to už musím říct, že je trošičku na palici, když člověk jde z domu a jde buď to doleva nebo doprava a druhý den jde zase doleva a pak to takhle jako různě střídá. Ale zase musím říct, že máme na sebe trochu víc času, což je fajn. Trochu samozřejmě se bojím o svou ženu, protože ona má služby se záchrankou, takže jezdí v té první linii, tak to je taková určitá nejistota, ale to se nedá nic dělat. No a po večerech máme zase na sebe víc času, protože mi odpadly nejrůznější debaty, diskuze a jednání, tak večer hrajeme deskové hry a AZ Quiz. No. Tak tomhle je to zase, musím říct, jaksi pozitivní, i když samozřejmě na té krizi nic pozitivního moc není, no, protože to přináší řadu problémů. Ještě jednou bych se teda chtěl zeptat na poslední část té předchozí otázky, jak dál pokračuje tvoje příprava na kampaň pro následující prezidentské volby. Jo, no tak to samozřejmě teď jde úplně mimo a na to je ještě dost času, bych řekl. No. Tak člověk je i v takovém, asi to cítíte také, v takovém mentálním rozpoložení, že neví, co bude, tu situaci sleduje a vlastně taková ta nejistota vede tak trochu k tomu, že nemůže moc plánovat ty věci. No. Tak to je ve všem a to se týká samozřejmě nás všech a nejvíc těch, kteří mají nějaký biznis, kteří nějak podnikají a to musí být opravdu šílená situace. Tak my se snažíme tady o těch věcech, snažíme se sledovat tedy, co vláda dělá a dělat všechno pro to, aby se ta opatření nějakým způsobem upravovala do podoby, které lidem prostě pomůžou. Jo? Já sám si myslím, že by opravdu teď měl stát napumpovat hodně peněz vlastně do ekonomiky i do těch lidí, jo? Že je nemá nechat na holičkách. Já jsem se o tom bavil s některými ekonomy a ti tvrdili, že klidně bychom mohli mít i státní, teda schodek rozpočtu i třeba 500 miliard, že to bychom jako unesli, to je takové maximum. Teď je 40 miliard, plánuje se 200 miliard, ale já myslím, že jsou to peníze, které kdyby se dali do toho systému, které kdyby se dali lidem, tak je to mnohem lepší, než aby lidi zůstali někde na ulici a pak ztratili prostě své živobytí, podnikání, čili spíše bych teď se klonil opravdu k tomu, aby se nešetřilo a ta ekonomika prostě se udržela v nějakém funkčním stavu. A to můžeme udělat jedině v té situaci, kdy lidi nebudou padat do insolvencí, jo, firmy nebudou padat do insolvencí. Myslím, že je potřeba taky myslet na to, že by měli být lidi, nebo bychom měli být solidární, čili to znamená, ten, kdo něco má třeba nějaké nemovitosti, tak by měl počkat lidem s nájmem. Samozřejmě stát by to měl udělat automaticky a teď se ještě povede o tom, a myslím, že by to mělo přijít třeba diskuze o tom, že by měli mít možnost i ty, co platí nějaké nájmy, tak si ty splátky odložit. No.
Díky moc za tvůj čas a odpovědi a teď máš prostor k tomu, pokud bys chtěl něco říct našim divákům a posluchačům, tak nějaký tvůj osobní vzkaz pro ně. No, já bych chtěl vzkázat to, abychom drželi při sobě, abychom nepodléhali nějakou úzkostem a nestráceli nějakou víru v to, že se ta situace podaří vyřešit. Uvědomuji si, že to je těžký pro všechny, ale je potřeba vidět to, že každá krize se vždycky nějak podařila překonat. A tohle nás může udržet pohromadě a taky mysleme na ty ostatní, buďme s nimi solidární a pokud můžeme, tak si vzájemně pomáhejme, protože to, jak se říká v nouzi, poznáš přítele a to by mělo teď platit dvojnásob. No, teď už si opravdu nespomínám, o čem jsme se s Markem bavili a na co jsem se ho ptal. Ale každopádně bych mu chtěl poděkovat za jeho čas, za jeho názory, o který se s náma podělil. A samozřejmě mu budu držet palce v jeho práci, v jeho životě a ať se mu daří skvěle. Na závěr tam ještě byl nějaký komentář, který pustím úplně bez souvislosti, protože opravdu nevím, kde to skončilo. Byla to moje taková chybka, že jsem si neskontroloval, že zvuk, který jde z mé strany, se nenahrává. No, ať nám všem se co nejdříve začne dařit lépe než teď. Nashledanou. Ahoj.